Przyjmij słodziska na taneczki szumy na Drag Beach! Prosím tě, myslíte tak, jak profesor Pimisto minimálně, v tomto případě jsem to viděl. Pak už to nacení. Trošku radosti, pak dost. Pojď, že jdeme na Island. Na Island. Holky, co jste nám přinesli? Tak, dáváme medaile. Spokojený jste dneska se svým výkonem? Jo. Neměl by to někdo zlepšit ještě do budoucna? No, určitě. Určitě jo, těšíme se příště, ano. Pak se bude, těšíme se na další výsledky. Ještě jednou, to je strašný závazek, to si poslední, ještě jednou, proč to řekni, já jsem to pohotovala, co jsi říkala? Prej, ona vám hned první, jsem slyšela. Já to bude samozřejmě, jak je kompletně, to se dneska ještě jednou. Tak víš, prosím, prosím, přijde. Konkurenci neskutečných 12 dní mu dostala na vrchol. Dostává zlatý medaile. Choreografie This One Is Sick. Dneska tancovala jako jedna z mála dvakrát. Dostala se do finále mezi 4 nejlepší týmy a potom byla strašná smrt, když se ukazovaly známky, bylo jasný, že známe vítěze! Prosím o ticho, prosím o ticho, Zdeňku, prosím o ticho. Slyšíte ticho? A to jsou tady vítězové, pojď jim pozvání za dneska, tato vítězové! Dělatý! Tohle jsou vítězové základní ligy Vuku. Neskutečný bylo, kolik týmů se dneska zagradili za jejich obuci a silou. Dostal se až na tenhle vítězové, to je obrovský úspěch. Který samozřejmě doufám, že bude pokračovat i v dalším kole. Eda Show Dancer, disciplína, která pokračuje. Tady mezi sebou bojovalo 5 choreografií.